Třetí místo v kategorii zpěvačka získává s celkovým počtem 23 962 bodů Lucie Vondráčková. Lucie Vondráčková je bronzová slavice pro rok 2007. A protože jsem se výsledky dozvěděl právě teď, nemohl jsem to ověřit ze statistik, ale mám pocit, že se jedná o nejlepší umístění Lucie Vondráčkové v její kariéře. Dobrý večer, děkuju. Moc krát děkuju všem fanouškům za ohromnou podporu celý rok a za to, že se mnou šli celou dobu, celou tu cestu. A já jsem tak jako přemýšlela, co by kdyby. A říkala jsem si, že tady možná budu, jsem tu, zajisté, ale jsem tady taky možná naposled, takže bych si měla jako udělat seznam všech lidí, kterým chci poděkovat, a ten byl příliš dlouhej a máme na to jenom minutu, takže já jim poděkuju radši osobně všem, který mám ráda, kteří mě podporovali, kteří mi věří, když s něčím přijdu, s nějakým nápadem. A jenom bych chtěla říct, že si té ceny hrozně vážím. A nejsem zvyklá sbírat ceny, takže jsem velmi nervózní. Takže ještě jednou děkuju a možná jenom bronzová slavice pro rok 2007, Lucie Vondráčková. A právě stříbrného slavíka v kategorii zpěvačka přichází předat zlatý slavík Dan Hůlka. Tak, Dané, pojďme se podívat, kdo se stane stříbrnou slavicí v roce 2008. Já jdu na to. Tak je, to mám radost. Druhé místo v kategorii zpěvačka získává s celkovým počtem 44 625 bodů Lucie Vondráčková. Stříbrná slavice kategorii zpěvačka pro rok 2008. Lucie Vondráčková. Děkuji mockrát, dobrý večer. Slavík, horečka a svátek v jeden den, to je úžasný. Děkuji moc. Mám pro vás jeden citát, já je taky sbírám. Jeden moudrý člověk řekl, že úspěchu prý dosáhne ten, kdo stál na prahu neúspěchu. To se mi líbilo. A tak bych chtěla poděkovat... To ještě nemá, to nemáš. To nemáš, to nemáš. To mám. Tak bych ráda poděkovala fanouškům, že mi dávají sílu, že se přestávám bát, že mi dávají energii do práce. A protože mám horečku, tak už nebudu mluvit. Děkuju mockrát. A ještě tohle. Děkuji. Stříbrná slavice pro rok 2008. Lucie Vondráčková. V kategorii zpěvačka přichází vyhlásit přední česká operní pěvkyně, mezzosopranistka Andrea Kalivodová. Dobrý večer, Andreo. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Vy jste tady doma, veďte, ve státní opeře. Já jsem tady doma, ano. Vy jste tady Ježibaba. Já jsem tady Ježibaba, takhle vylízám tady z chaloupky. Ježibabu, jděte na značku. Aha, na značku, tak. Přesně tak. Děkuju. Ano, ano. A co jste tady ještě? Vy jste tady ještě Carmen. Já jsem tady ještě Carmen. Wow. Jsem tady ještě Fenena, jsem tady ještě Madalena. Teď tady budu v březnu Dulcinella, takže Don Quixote jí zpívá. A veršuje jí krásné verše tak pod balkónem. Tak by pro vás asi neměl někde být... Někde tam by mohl být ten balkón, teď tam ale takže není. Už se těším. Ale tak by pro vás neměl být problém, kdybyste nám třeba to vyhlášení odspívala. Co říkáte? To vyhlášení odspívala? No jistě.
A to je takový nápad, Diva není rozespívaná. Ne, pojďte na to, no tak. Zkuste to, třeba v té Carmen. Ale nehodí, myslíte? Ale tady to nikdo nepozná. Já vím. Ale to bude. Jo, jo, aha, tak. Tak poprosím klid v sále, poprosím klid. Opravdu tedy není to vůbec připravené, takže pan Soukup by nám třeba mohl pomoct něco zhudebnit, že jo? Takže druhé místo v kategorii zpěvačka získává s celkovým počtem 38 010 bodů. Drama? Lucie Vondráčková. Jo. Lucie Vondráčková. Přebírá tedy nejen cenu od posluchačů Rádia Impuls, ale také stříbrného slavíka v kategorii zpěvačka. Takhle, moc gratuluju. Užij si to. Lucie, ty už máš trošku nastavený mikrofon, ty už víš, co s tím. Já to zase posunula. Tak ještě jednou dobrý večer, děkuji moc krát. Víte, já jsem si tenhle rok uvědomila, že jsou věci krásné a jsou věci důležité. Já bych teď ráda vzkázala naší kolegyni a kamarádce Luciáně Krecarový, alias Aně K. Lucko, moc na tebe všichni myslíme tady v sále a v celé republice. Držíme ti palce a posíláme sílu a energii. No a potom k těm věcem krásným, ještě jeden vzkaz. Dědo, já jsem nesmírně nerada, jsem smutná, že jsi dneska nemohl se mnou sem přijít, ale tak aspoň vzkaz do Slatiňan. Jsi ten nejúžasnější a nejtrpělivější učitel klavíru a hudby, jaký ho znám. A ti, kteří se s tebou setkali, tak nemůžou nemít rádi hudbu, takže tenhle ten stříbrný slavík je pro tebe, dědo. Mám tě hrozně ráda. Děkuji. Lucie Vondráčková, stříbrná slavice pro rok 2009. Ne, jsem dlouhá, ještě ne. Že jo? A ještě samozřejmě bych ráda poděkovala všem, kteří se mnou takovou dobu jdou, svým autorům, svým fanouškům. Tak děkuji, to už moc ale krát, říkala. Děkuji moc krát. Tak výborně, ano, děkujeme Luce Vondráčkové. Já děkuji režisérovi dnešního přímého přenosu, že mi nekřičí do ucha. A nadešla slavnostní chvíle, dámy a pánové, čeká nás vyhlášení Zlatého slavíka v kategorii zpěvačka. Tuto cenu přichází vyhlásit a předat prima balerína anglického národního baletu. Prosím, dát nám jméno druhé nejúspěšnější zpěvačky. Druhé místo v kategorii zpěvačka získává s celkovým počtem 36 646 bodů Lucie Vondráčková. Lucie Vondráčková, kontroluje Vojtěch Hadyka zprava. Získává cenu za druhé místo v anketě Český slavík Matone 2010 a má tradičních 30 vteřin. Mně vypadl ten slavík. Podáš mi ho prosím. Nejdřív zdravotní problémy Dika, teď budeme hledat slavíka tady. Děkuju. Tady ho máš, Lucie. Děkuju. Dobrý večer. Tak. Už moc to nestrať. Děkuji moc. Moc krát děkuji fanouškům, děkuji svým autorům, děkuji písničkám, že mě takhle krásně provází a tolik pomáhají. Děkuji moc krát. Lucie Vondráčková,
druhá nejúspěšnější zpěvačka roku 2010 v anketě Český slavík Matony 2010. Luci, já ti velmi rád pomohu. Český slavík Matony 2011. Pojďme se podívat na jméno druhé nejúspěšnější zpěvačky roku 2011. To zní hezky, univerzální přebírač. A jejda. No. Tak druhé místo v kategorii zpěvačka získává s celkovým počtem 27 869 bodů Lucie Vondráčková. Dámy a pánové, teď sami uvidíte, která se univerzální přebírač hodí na pódiu, protože Ondřej Soukup nyní převezme i za Lucii Vondráčkovou, ale ta si to vyzvedne. V současné době je logicky v Kanadě, ale poslala nám vzkaz. Tak Lucie, doufám, že se alespoň takto uvidíme. Lucie Vondráčková. Dobrý večer. Všechny vás moc zdravím z Kanady, z Montrealu. Tohle je Bart. Před týdnem tady říkala jedna americká zpěvačka, že má ty nejlepší fanoušky na světě. Já jsem si říkala, že se asi plete, protože to nezná ty naše český. Já moc všem fanouškům děkuju za hlasy, děkuju vám za ohromnou podporu, za to, že máte rádi naše písničky, za krásný maily, za blahopřání, nesmírně si toho vážím. Barte, neutíkej nikam. A nebudu vám říkat o novém DVDčku, protože to se stejně dozvíte, ale popřeju vám krásný Vánoce, aby bylo hodně sněhu, málo smogu a abyste měli vedle sebe někoho, koho máte rádi. Pardon, nech toho. Někoho, koho máte rádi. Mějte se moc hezky a děkuju. Libore, sluší ti to moc. Naschle. Český slavík Matony 2011. V kategorii zpěvačka získává Lucie Vondráčková. Blahopřeju. Přeju, ať to vydrží, ať vám to zpívá. A tady jsem si připravil takovou malou kytičku, jestli dovolíte. A kdybyste pár slov možná. Děkujte. Dobrý večer. Já moc za tohohle pátého... Budete tady pořád? Ano, já jsem zde disponován režisérem. 5. stříbrného slavíka děkuju svým fanouškům, že na mě mysleli, a taky výluce NHL, že jsme mohli udělat desku, že mi dala čas, že ta deska může brzo vyjít a že konečně můžu připravit první velké turné a těším se na vás, že přijdete. A taky, že je tady se mnou můj manžel. Děkuju. Stříbrného slavíka v kategorii zpěvaček nám dnes večer prozradí hvězda televizní obrazovky a ESO ve světě české reklamy, Petr Čtvrtníček. Dobrý večer. Tak jste vymalovali. To bychom to tu měli hezký. Pěkný. Já chci hlavně poděkovat svému kolegovi Václavu Postráneckému, že mi tu temperoval sál. Víte, že já jsem poprvé na tomhle jevišti. A hned přímý přenos. A ono si to říká o nějaký fór, ale já tady nechci dělat lacinou legraci. To není můj styl, já to prostě předám. Máme tady spoustu jiných, kteří se potřebují vyřádit. Takže druhé místo v kategorii, počkejte, já musím brýle někde. Já nevím, čemu se smějete, že mám brýle?
To je úroveň. Prosím vás pěkně, pojďme si ty prdílky nechat až na ten raut. Jo. Předáme to. Mě jde jenom o to nějak důstojně předat. Takže druhé místo v kategorii zpěvačka roku, nebo roku českého slova, Lucka Vondráčková. Gratuluju. Pojďte, já vám pomůžu, Lucko. Tak. Je to krásný. Je to vaše. Tady máte nepřeberně mnoho času. Zůstanete tady se mnou. Jak budete chtít? A otočíte se ještě. Já vám jenom srovnám ještě ten mikrofon. Já vám děkuji. Tak. Vás. Pane čtvrtničku, jste mi rozmazal make-up. Nechte už tu žábu mluvit. Zasmějeme se potom. Děkuju. Tak, Lucko, je to vaše. Děkuju vám, děkuju vám. Tak já budu zase vážná teď. Moc krát děkuju všem, kteří mi poslali hlas. Děkuju vám, že jste přišli na naše turné. Moc si toho vážím. A děkuju moc krát Martinu Sedlářovi, že mě k tomu turné donutil. Byla to velká práce, já jsem moc nechtěla, ale podařilo se ti to. Děkuji. A musím jeden vzkaz dodaleka. Matyáši, ahoj. Poslouchej babičku, běžte ještě na chvilku ven, jo, a maminka tady poděkuje za ptáčka jednoho a potom za tebou přijede, jo? Je vais être là très tôt, après dodo. Merci. Děkuji moc krát. Naschledanou. Kdo skončí druhý? Takže vydržte. Takže druhé místo v kategorii zpěvačka získává Lucie Vondráčková. Lucie Vondráčková. Tady ze zcela logických a radostných důvodů není. Ale vězte, dámy a pánové, že Lucie Vondráčková se s námi spojila, je se svým Tomášem v Montrealu, ale duší je s námi. Tak pojďme za Lucí. Dobrý večer, zdravím všichni ve Státní opeře. Doufám, že je Libor vtipný a že se vám přenos líbí dneska. Já jsem zůstala v Kanadě, protože do Čech se vracím až v únoru, tak se uvidíme v únoru, těším se na vás. Ráda bych poděkovala všem kolegům, se kterými jsem měla možnost naspívat duety na nové desce. Moc si toho vážím. A několik jich i vidím v hledišti, takže díky moc. A úplně nejvíc děkuju svým fanouškům, protože mi poslali dalšího Slavíka. To je moc fajn. Vážím si toho a děkuju. Mějte se hezky a v únoru. Ahoj. Yeah. Pardon. To nevadí, to je hrozně daleko. Takže druhé místo v kategorii zpěvačka získává Janek Ledecký. Ne? Zmátla se kapelu. Lucie Vondráčková. Lucie Vondráčková je po 8. korunní princeznou této kategorie a přebírá cenu od Ester Ledecké, od mistryně světa. Děkuji mnohokrát, Ester, a teď konečně naživo. Lucie Vondráčková. Dobrý večer, děkuji moc krát. Já mám vždycky, já mám takovou trému, po osmí už. A ještě větší trému a ještě, to je horší než porod. Vám řeknu.
Takže děkuju za krásné desky svým firmám, děkuju Univerzálu, děkuju Brainzone, děkuju Martinu Sedlářovi, hodně jsme pracovali, děkuju za to vše. Děkuju svým fanouškům, protože bez nich by to nešlo. Děkuju svým autorům a prosím vás, i když nemáte 3 oktávy, nevzdávejte to a jděte za svým snem. Znám to. Díky. Stříbrná zpěvačka roku 2015, Lucie Vondráčková. A tím, že tady dnes s námi je naživo, nebyli jsme na to zvyklí, většinou přicházeli videovzkazy ze zasněžené Kanady, tak dnes ji uvidíte i živě zpívat tak, jak jste na Slavíku zvyklí. Vladimír Polívka. My jsme se rozhodli vlastně i ty předávající v každé té kategorii přizpůsobit těm kategoriím. To znamená, že vlastně vy, zpěvačky, dostanete od nás takové ty hezké, charismatické muže k tomuto. Jo? Takové ty alfa samce. Nebo takhle, Vladimírek je... To je Vladimírek takový, jakoby, je Vladimírek. No, to je jakoby beta alfa same, nebo alfa sameček. Jakoby. Alfa sameček. Tak, tak. Příští rok můžeš ale předávat klidně podle mě stříbrnýho nebo zlatýho, podle toho, jaký budeš mít stádo. No, dobře, jakoby. Dobře, uvidíme. A Vladimír, já totiž jsem, protože já tady se pokouším o spoustu takových jako triků dneska. O Vladimírovi vím, že je, hraje s laputikou, tam máte spoustu akrobatických, jako takových nenaučil. To se spojilo Davidský divadlo a laputika pro jeden projekt. Ano, ano, a nebyl bys schopen mě takhle před těma lidma naučit něco tak jako, že bychom tady jako zazářili spolu? Jo, ty jsi dneska dostal už po palici dlouhým... Ne, neřeš, co se stalo, pojď řešit, co bude. Dobře, no? Tak co bys rád? Já bych, no, jestli bys mě nemohl třeba nějak jako třeba, nevím, tak jako... vyhodit a roztočit a odhodit, nebo tak? Ne, já bych v krátký workshop by si mohl dostat jenom, že mě vylezeš na ramena. Klidně, jakože budu stát na tobě? No, že budeš stát. To by bylo super. No teď jo, teď jako, ale to je takový rychlej workshop uděláme. No. To musím vysvětlit. No. Dej takhle. Hello. Počkej, tak já si tohle to odložím. Jo. Odložím. Mám se zout nebo ne? No dej to, jo, vzruj se, no jasně. To by byla nepříjemná masáž. To máš štěstí, že to je na začátku toho přenosu. Hello. Hello. Podívej se. What's the time? Jo, 8:37. Já se neptám, jenom abys tam dal tu ruku. Jo, takhle, ano. Tak, roztáhni dlaň. Ano. Dej mi ji. Ano, ano. A já půjdu takhle dolů. Ty jdeš dolů? Ty půjdeš přes pravý stehno pravou nohou, ano. Takhle sedáš a můžeš se zapřít o ty moje ruce. Ano, ano. Tak a pojď. Vystoupám. Tak jdeš, jo? Počkej, Vladí. No! Já teda... Vladimíre, asi... Já se cítím dobře, jak se cítíš ty? No, trošku jako zneužitá baletka, ty vole. Jo. Ale počkej, hele, já nevím, jak to vypadá zvenku, ale takhle by to nemělo vypadat. Já jsem v pohodě. Jo? Jediný co, že tam, kde máš tady hlavu, ty jsem klučičí hlavu ještě nikdy neměl, ale... Pojď to vyhlásit, Vladimíre. Alfa sameček někde začít musím. To víš, jo. Vyhlaš to? Tak jo. Tak já šahám. Šahej. A řekni, kdo je bronzovým, to není? Tohle ne, to je lístek do Filharmonie. Pojď, ještě něco jiného. To znamená, že to dostane Gustav Mahler asi. Ano, pojď tak. Vyhlaš tak to. Tak já jdu, jo? Výborně. Držíš se? Já jsem v pohodě. Výborně. Tak. Třetí místo v kategorii zpěvačka získává... On se takhle s tebou blbě dělají dramatický pauzy. Mluv, prosím tě. Lucie Vondráčková. A já půjdu dolů, pojď. Lucka Vondráčková. Adam. Až mi to zuloboty, Lucie. Gratuluju. Děkujeme, Vladimír Polívka, vem si lístek od Filharmonie. Naschledanou. Naschledanou. Lucie. Bronzová slavice, prosím, můžeš děkovat. Dobrý večer, já budu stručná, mockrát děkuju za to, že i když žiju tak dlouho pryč a jinde, tak že můžu být pořád vaše. Děkuju a jsem ráda, že jsem tady doma. Díky. Děkujeme. Lucie Vondráčková, gratulujeme.